Právě v těchto dnech probíhá v Chebské galerii Růžový kopeček výstava prací chemnického výtvarníka Gintra Hertla. Ten je původním povoláním elektroinženýr, ale svůj obor na počátku 90. let opustil a dnes se již věnuje pouze výtvarnému umění, ať již jako autor, či také jako galerista. Vernisáž této výstavy se v souladu s jejím názvem Dotyky stala neformálním setkáním lidí z Čech a Saska, konkrétně výtvarníků a přátel umění z Chebu a Chemnic. Máme pouze jednu zemi a dotyk je vyjádřením citu, je to vyjádření lásky. Lidé se mají prostřednictvím lásky a náklonnosti navzájem poznávat, poznávat svoje touhy a také to, co si myslí. A toto je téma mojí výstavy. Součástí vernisáže se stal rovněž symbolický akt přátelství nad kruhem uprostřed výstavní síně představujícím záhon se skutečnou hlínou a štěpem růže. Každý účastník dostal kousek ledu, jež se díky teplu v dlaních proměnil ve vodu, vláhu pro přítomnou rostlinku.